Já vás vítám u dnešního streamu, případně u dnešního videa, aktuálně na hru Assassin's Creed 2. Tak mezi náma se ani upřímně nepamatuji, kde jsem přesně skončil, takže to bude zajímavý, to bude rozhodně zajímavý. Tak jinak tohle zase další takový, no ne testovací, každopádně přece jenom zase streamu na jiném programku. Takže já doufám, že to všechno půjde v pohodě. Akorát se dívám, že mám poškozenou výzbroj, to je pravda. Mně se minule tak krásně dařilo, že jsem si z toho poškodil výzbroj. Respektive zbroj jako takovou, takže to by si měla rozhodně opravit. Ale já tady mám označenou oblast, takže já si sem vylezu. Objevím si nějakou oblast, uvidíme, co tady máme vlastně za misi. Ačkoliv to má hnedka tady po ruce, tak já si přece jenom radši vylezu na tu věžičku nejdřív. Zdravím tě, Gesinko, vítejte na streamu. Na Assassin's Creed 2 samozřejmě. Tak, věžička právě zde. Tak, tady to zase bude nějaký takový to, že to musím někde oblíst. Jestli je to správné slovo. Tak, to vidí Gesinko, už jsem to měl nastavený předtím, takže. Teďka jsem musel znovu všechno nastavovat. Tak, synchronizaci prosím. A uvidíme, jaký questy zatím budu mít, hlavně potřebuji kováře, abych si opravil tu zbroj. A aktuálně tu není žádnej, že? No samozřejmě, že ne, tady mám krejčího. Ale kovář je až tady. Jako chybí mi tady ta oblast, ale tady věžička, tady voda, ne? Tam to ani neobjevím si, no jasný, že jo. Takže já si zajdu ještě sem, k tomu kovářovi, nechám si opravit tu zbroj a půjdem na misi. Jsem trošku ledanej, ale jako, je to nějaký extrémní, takže. Léčení, já ani několik mám léčení. Tak krzká se bych prosil. Já mám tak málo. Mnohem lepší, mnohem lepší. Jo? Upřímně, já z Assassin's Creed 2 jako takové, ačkoliv jsem ho hrál, si moc nepamatuju. Je to paradox, ale ačkoliv jsem Assassin's Creed 1, to je možná právě to, já si pamatuju nejvíc Assassin's Creed 1 jako takové, ale jako Assassin's Creed 2 jako ani moc ne, no. Samozřejmě my to projdeme celý znovu, takže zase znovu objevení je taky potřeba. Tady ty postarší hry byly přece jenom asi nejlepší. Tak. No, teda je pravda, že Assassin's Creed 1 na, jakoby co se týkal ovládání, tak jako nebyla jedna z nejlepších, ale hej, byl to první díl série. Tak, tady mám taky někde list, takže to bych měl nějaký strnout. Spíš se Gesinku divím, že ještě po té době, nebo že to ještě hraješ jako vyloženě, jestli jsi to jako vyloženě jako si zahrál znovu, jakože jo, já si jako občas nainstalu nějakou starší hru. Ale nevím, jestli by zrovna Assassin's hrál jakoby znovu. Záleží na každém. No. Třeba já jsem zase hrál na druhou stranu hodně GTA San Andreas, takže spíš to. A každopádně hrám Assassin's Creed 2, takže asi tak. Tak, opravit zbroj bych prosil, opravit vše. Super. Tak, má 22 tisíc, možná bych se potom měl časem zase vydat zpátky, si něco rozšířit, něco v tom mým městě, ale sakra, na to je taky trošku času, jako zase nemusím nějak spíchat. A tady má dokonce Berinku. Tak dostal gem, to chápu, to potom chápu. Tak, jak je to daleko tady tohle z toho? Jo, to je tady. Já jsem u toho byl, no, já jsem se vrátil teda proto k tomu kováři, aby si opravil tu zbroj. Jinak co se týče grafiky, jako samozřejmě Assassin's Creed 2 nemá vůbec cenu nějak hodnotit graficky, ale spíš než to bych chtěl říct, jakože i tak po těch letech, když si člověk zahraje, a vypadá fakt dobře, jako samozřejmě rozlišení textur, jako tady tohle je trošku horší, ale takhle jakoby celková
celková atmosféra té hry, jako je to fakt pěkný, je to fakt pěkný i na tu dobu, nebo respektive jaká je to doba. Tak. Tak je pravdou, že vlastně všechny asasíny, a to se týká i těch novejch, tak Ubisoft se snaží vždycky vymáčknout z toho engineu co nejvíc, to je. Potom bývají problémy s tou performancí, ale tak jako... Pojde. To by mohlo, no, to je pravda, ale když tak tam skočíme potom. A jak je to? Jo, tak to je jeden rovnou, tak já tam skočím. Já tam skočím rovnou. Počkej, ty kurýr! Ecio, ale kdyby se trošičku jako líp choval, tak by to taky bylo fajn. Tak na něj kašlu. Tak, a zámerku, co všechno by si tam mohl nakoupit ještě. Tak, vaky, co tu máme pěknýho? Já nechci moc utrácet na druhou stranu, ale tohle se možná hodí. Tak náleky určitě budu potřebovat, protože se znám. A... Já před něj už má, a co je tohle? Tak celkově bych si to mohl koupit celý, ono vlastně tady to moc ani není. Šup 10 000 pryč, nějak, dokonce nějaký 12. To je jak když si upgradeujete počítač, no. To jsem opravdu nechtěl udělat. Tak a konečně k tomu ke questu, sakra. Minule jsme donesli tu slečnu, která měla ten šip v té noze vlastně sem, na té lodičce, co se mi velice dařilo. A sám se zvědav, jaký další questy mě tady jako čekají, no. Takže jdem na to. Prego. Can I offer you something? Biscotti. Un caffè. What's caffè? An interesting concoction brought to me by a Turk merchant. Here, have a taste. A little bitter if you ask me. It just seems lacking somehow. I don't know, have you considered adding sugar maybe? Or latte? I suppose it's something of an acquired taste. Enough about that. Now where were we? Tak černý anebo latte, no. Každý má svou vlastní chuť. Já piju latte. Our failure at the palazzo cost us dearly. It will take time to recover. No doubt Emilio will use this pause to strengthen his defenses. And continue his oppression of the district. You may not share our motive, but I know you share our goal. Why not gather your forces and try again? To act in haste would only bring more losses. No, we must resupply and draw new plans. Can ill afford to sit around and wait? Nor would I want you to. Work with us instead. Already my men begin to mend today's wounds. Seek them out. They'll put you to work. The sooner you aid them, the sooner we can strike. Molto bene, messere. Bože můj. I accept. It is the right decision. Dobrá, teďka nevím, jestli jste si to všiml, když tak teda, pokud jste na YouTube, jak si vraťte záznam. Ale v jednu chvilku Ezio neměl ty duhovky, on měl vyloženě jenom to bělmo. Jako vyloženě nebyly vidět oči. Ježišmarja, co to bylo? Ubisofte, prosím. Salute Rosa, you seem to be healing well. How are you finding Venezia? It has its charms, but how do you deal with the smell? Che schifo. So, what brings you to me? I was hoping you could help me with something. And that would be? I want to learn to climb the way you do. Oh. Va bene, I can do that. Well, I can't, but Franco can. Franco, muove il culo! Show Ezio how to reach the top of that scaffolding. Begin in a hanging position. Then jump to the ledge above you. Ah, correct. Grab it with your hand and pull yourself up. There. See how it works?
I think so. Only one way to find out. Try for yourself. Slečna vypadala, že by ho tam chtěla teda mezi náma. Usmívala se na to minulé, jak řvala. Tak, tohle jsem si... Jump, Ezio. Tak, moment, jo. Tohle jsem právě chtěl minule, nebo respektive tohle je samozřejmě Assassin's Creed 2, tak nějak novinka. Oproti původnímu dílu. Ale samozřejmě ono hodně, je to hodně dobrý, protože já tady můžu skákat vlastně na ty věžičky a tak. I've seen better. You wound me with your cruel, cruel words. All right, Smargiasso. Let's put your skills to the test. I'm all ears. Meet me in front of the Frari. Takže je to mnohem jednodušší vlastně všude vylíst, no, teď s tím skákáním na ty Římci. Nevím, to se kouše, nemělo by. Já už upřímně mám dneska to ladění celkem dost, jako. Ezio. I was hoping you might return. Teď jsem se... Teď jsi měl zase dveře, Alka. Tell me what troubles you. Emilio has turned some of my own men against me. Bribery and blackmail, is it? Yes. And we cannot strike until the traitors are dealt with. They're still somewhere in this district, keeping tabs on us and reporting back to Emilio. Not for much longer, they're not. Tak, takže budem řešit nějaký... Nějaký zrádce jdem vyřešit. Tak, dobrá, takže kde mám? A zase ty lodě, jak já je miluju. Dobrá, jdeme se podívat, jdeme se na to mrknout, jestli tam náhodou. Tak určitě tam nějaký budou, že jo? Tady jde jenom o to, jestli zase nebudu zazovat někoho do vody, koho nemám, ale měl by to být v pohodě. Tak, když se podívám s tím orlým zrakem, tak tam je... To je strážné, tady máme medika. Dva červení, tady jsou akra stráží, ale oni budou na těch lodích vzadu. Jinak samozřejmě, Ubisoft logika a logika všech asasínů. Tohle by jenom stržený nebylo samozřejmě tady ty lodě, ale vy chvíli sem chcete prostě jít, tak je to jenom stržený. A vy se máte vstup zakázán, to je tak nějak normální. Plně. Jo. Já nikam nechci utíct, ale hodím po tobě něco pěkného, chceš? Já zase nemůžu, já jsem napomněl, že na těch lodích to nejde z nějakou důvodu. Tak. To bylo hodně rychlý, to jsem mě nečekal. Tak, my budou určitě tam, jo jasně, jednou vidím, takže ten je rovnou tam, ty zase mu zpátky svoji loď. A zdraví tě, kavi, víte, vítá srimu. Jestli se to seká... Kavi, seká se ti to? Jako upřímně, já už to mám fakt dneska jako celkem dost, do. Tak pojďte. On mě nazval právě zrádcem, ačkoliv on sám je zrádce. To je trošku paradox, ne? To je jiná, Kavi, to je jiná, hele, to je... To je v pohodě. Kašlu na tebe! Ujíždím! No vlastně tady má... To by mě zajímalo, jak to je hluboký, když jako tady tímhle se jak okrasně odpichávám. Někdy musím zajít do Benátek, abych to ozkoušel. Tak, kde je tady další? Jednou za čas se to kousne. To jsem opravdu chtěl udělat. Já se na to v rychlosti podívám, ale teďka už to fakt jako řešit nebudu.
Jako jestli to dělá nějaký bordel, tak já stejně to ani teďka moc neudělám a nechci to teďka zase tady. No, to je. Omlouvám se všem, omlouvám se samozřejmě i vám teďka na YouTube, já s tím teďka nic neudělám, prostě mám to nastavený tak, jak jsem to měl nastavený minule, všechno by mělo jít v pořádku, ale jako teďka ze začátku bylo trošičku problémy, samozřejmě, když to dám zase všechno dokupí, takže zatím to necháme bejt a časem do příště se to zkusím spravit, nevím, co je za problém, nevím, netuším. Tady může být cokoliv, stačilo by možná restartovat programek, ale... Co chceš? Ty hajzle! Já ho nesmím ani chytit? Tak moment, kde je to bližší? No tady už jsem to přešel, ale nemá smysl lítat sem od tamo, takže asi nejdřív zajdu sem. Ty on ještě do mě narazí, ne? Já hodím na zem a... Tak. Pardon, já tady někoho hledám. Kurtizány, no jako ne, že bych je nehledal, ale to aktuálně není můj cíl. Tak, tady si strnu letáček. To víš, že sbírám, všechno sbírám. Dobrá, tak já si vozu nahoru. Takže tady nikoho nevidím. No, tady v těch uličkách to bude možná trošičku problém. Co zase je? Já utíkám? Nejseš ty ten zrádce náhodou? Jo, to byl on? Já ho hledám! Já, nic dobrý, v pořádku. Já ho hledám a Berec vyloženě na mě zautočí sám. To se mi líbí. Přijde se sám zabít vlastně. No a když jsme tady, já na tu věžičku. Tak, tady ten skok se hodně vyplácí, no, tady bych to mohl taky skočit s mou to. Pojď, co tráš. No, to víš jo, no, tady ten, ty skoky hodně usnadňují, tady se chytíš, ale to mi neříkej. No, si myslím. Tady ty skoky hodně usnadňují, tady to lezení, jako... Dobře, tady už to asi nikam nevyskočíš. V nové chvíli, když se má fakt vlíz na věž, nebo na nějaký vysoký barák, tak samozřejmě já musel jsem hledat ty cesty, kde vyloženě Ezio došáhne, ale tady teďka tímhle způsobem se dá krásně vylíst téměř všude. Já jsem nějaký kodex myslel, že? On to je nějaký Billandem. Tady tohle ne, no vlastně že jo. Tady už jsme tady, tak abyste neřekl. Tak kde ho máme? A zdravím vás. Dobrý. Přátelské oběti vždycky všechno vyřeší. Moment. Já do toho můžu drbat? Ono to je fyzicky akcelerovaný. To mi neříkejte. Nebo se mi to zdá. Ne, tak do toho můžu drbat, to je dobrý. Sice ne moc, ale... Co koukáte? Oni usnuli, oni si dávají šlofíka. Každý jednou v práci si musí dát šlofíka, že jo? Hlavně, když je přepracovaný.
Gesinku, je sice moc krásný, že jsi to teďka nedávno hrál, ale... jako, nemusí zase všechno spojovat dopředu, a neboj se, ale já si to budu hrát podle vlastního stylu, takže... Ježmarja, ti lidi, to je strašný. Uhni! Uhni! Tak, tady ho máme. Tak to krásně stojí u vody. To je ten špatný, já jsem chtěl toho druhýho. Dobrý, to bychom měli. Jako tohle bylo celkem čistě provedený, to se musí nechat. Jdeme vás, pánové, já se to jenom vylezu. Zajímavé by mě, jak to plátno musí být jakoby pevný, že to udrží. A jo, ono pod tím nějaký dřevo, ale i tak no. Co děláš? Jsi ti normální? A zakrvácený až na hlavě. Moment, tohle si užiju. Pojď. Ne, nedáš jo, nedáš zbrání. Ale já si vemu i tak, neboj se. A dobře se drží, dobře se drží. No. Teď si ho vždycky vyhraje. Ne, já tohle miluju, já totiž miluju, když vyloženě. A třeba proto strašně rád hraju Overwatche. Zase mimo téma. Ale třeba v Overwatchi, tak tam taky, že tam můžete rozstřílet všechno na maděru, prostě všechno lítá vzduchem. A mně se strašně líbí, když jako je to fakt fyzicky akcelerovaný, když prostě je vidět, že když do toho duchnete, tak to letí tím směrem. Ty vole! Jakým prostě do toho duchnete, jo, to je právě to. Pocem, a co jenom tvoje peníze. Tvoje peníze. No, tak víš co, jak si je nechal, jsem je stejně nechtěl. Co je tady to Elko? Co je to Elko? Luigi? Leonardo. On vlastně tady má Leonardo přívítek. Někde vstup. Řekne mi něco novýho, Leonardo? No, takový přátelský pozdrav, Zarec, jak se máš? Ezio, so good to see you. How can I help you? Haha, you found another one. How exciting. Up. Then you just take the inverse. There. Tak, tady mám teda další quest, takže já se tady rovnou vylezu. Nepadej. What the hell? Co to bylo? Tak, questík mám zde. Ben trovato, Ugo. What's the trouble? You and Rosa managed to escape from Seta. But the others were not so lucky. Emilio's captured them and now they await execution. Do you know where they're being held? I know they're still in the district, but beyond that, no. You'll have to look for them. I'll have your brothers back here in no time. Jasně, není problém. Já to musím hledat, tak se změnilo to podnebí, ne? Celkem pěkný. Děkuju, Gesinku, děkuju. Tak, jo, tady by měl být první, já jsem zrovna uprostřed, tak šikovně. Tak zkusíme štěstí. Zajímalo by mě, jestli je to ta logika klasických her. Teďka ne, já si to říkám, si to nepamatuju. Kdy vyloženě vždycky je jedno, jakou stranu si vyberete, nebo jaký ten bod, ale vždycky to tam není, jako. Já teďka nevím, jestli by to bylo i u těch Ubisoftáckých her, nebo teďka nevím, u nějaké té jiné.
Ale ve chvíli, kdy prostě já jsem, nebo většinou tak bývá, že většinou, když máte na výběr ze třech možných míst, tak ve chvíli, kdy prostě jakoby dojdete jedno místo, tak vždycky je to ta třetí, vždycky je to ten třetí bod, ke kterému dojdete. Tak. Tam sice nějaký vězení je, ale těžko říct, jestli je to správný. What the hell? Listen to them squeal. No. Zabití z vrchu, jak si nefunguje. Tak pojďte, chlapci. Vezmeme to trošičku těžší cestou. Nevidíte mě? Kam zdráte? Wow, ale vlastně to je trošičku víc, než jsem čekal, hele. Prostě vlastně ho ne, tupec. Tak to mě rýpnul, tak jsi ještě normální. No tady tohle bude problém, ale ne je zase tak velký. Mělo by stačilo, kdybych si to kopí, od ní vzal. No tak od tebe se mu to kladivo, aby se neřeklo. A to je ono, to je ono. Pak už to půjde jednoduše. Co to bylo? A co se propadlo do textury? Mohl bys to nechat, jako celkem... Vstávej, jestli jsi chlap, tak vstaň. To praším kladivem. Ten je tak otravnej, to je strašný. Tak, to by šlo. Řekněme, že to nebyla ta stealth metoda. A to jsou jako ve všech třech, tak jsou nějací zloděj, ok teda. Cože? Kavi, prosím tě. To bych rozbil hru, byl možná. Ta hra je rozbitá sama o sobě už. Tak moment, kam vás mám dotáhnout až? Dobrý, naštěstí stráží si nás nevšímaj. Ty ajíčka, to je co strašného. Civilisti. Jsme tady. Já mám to za nahoře. Protože proč by to bylo dole? Už můžeme vylít nahoru. Tak, to ještě vlastně na tu střížku. Takže musí zůstat alespoň jeden spojen ze čtyř. Kudy to jdeš, chlape? Kudy to jdeš? Ten si obejde... Jo, já budu muset osobit ještě tři. Borec obchází zice město jenom a vyloze na střechu. To nejsem moc dobrý zloděj teda. Něco mi říká, že jsem hledanej. Ale pokud bych zabil tamhle to očičko, tak bych tu hledal mohl ztratit. Tak, je dole. A kdyby se k němu dostal, kdyby Ezio dělal to, co má. Tak, já si nerozbil zbroj. Já jsem mu nerozbil. Ty vole. Já ho jenom zabiju.
No to víš jo. To víš jo, to víš jo, to víš jo. Tomhle si říká tajná metoda, vyloženě, to jsou rychlí bastardi. On to přežil? Znám ho z 85%, tak, tím je to vyřešený, už mě neznáte. Fajn, už mě to nebaví. Tak pojďte. Dajem ti gudíku, ne, dával jsem si pauzičku, neboj se. Podříznou králíka, to vždycky funguje. Teď ti slabí jdou celkem rychlo, ale tady ti jako s tím armorem jako... Chtěl by to lepší zbraní. Tak, tohle bude jednoduchý. Pojď! Tak, a tímhle by to měl být vyřešený, ne? Je, ještě jeden potřebuji, ještě jeden potřebuji. Jo, tak taky možnost, no. Mimochodem mám nějaký, jo mám u sebe dokonce, no. Moment. Já jsem se právě dehealoval. Já vím, že to je nějakým tlačítko, ale než bych to našel. Tak. A ještě jsem zdávej, no nic, já to kašlu. Prostě, co, mohl bys děkuji. Tak, já jsem byl na mapu, jak jsem daleko to. Já jsem si teďka udělal takový menší maraton, takže jsem zase zpátky. Přezít sem. To je fajn, takhle si to obejít kolem dokola jako. Tchyně našla pát, to ne, to by bylo smrtící gudíku. To by bylo smrtící, ale. To víš, že jsem vyhrál. To víš, že jsem vyhrál. Nyní jste inkognito. Výborný. Že to trvalo. Tak, tady bude další vězení, takže já tady vlezu někde nahoru. Oh, hello. Dobrá, tak to vezmeme ze střechy. Jako to je jedno, jako oni zase na mě naběhnou všichni, je to celkem jasný, ale... Když už, tak můžeme se tvářit, že to udělám trošičku na tajňačku, ne? Tak, jak to tady vypadá? Dva strážní, kopka sena a nějaký to vězeníčko. To se dalo nějak zapískat, ne? Nedal se nějak zapískat? Co je tohle? To je jenom, že tady má. A nevadí, jsou tady dva. A abyste to viděli jak jako? Jasno vidět jedectví, nebo co? Mě nemohli vidět, stavili zády. Zbytek se rozhodl, že uteče, to je dobrý, to se mi líbí celkem.
Nějaký lékárničky by se mi hodili. Tak tamhle třeba stojí, jo, ale jako oni se... Já to nechápu, oni byli otočení, ale tak to je jedno celkem. Tak vezmeme to vrchem, kluci, co vy na to? Prosím, že nebudete tak tupí na to, že to tak budete někudy ubíhat. No ten se jako to chystá, asi já nevím, kudy obejít. Pojď, honem! Dobrý, zase tak tupí nejsou. To by mělo být v pohodě. Do té doby, když se bude držet na střechách, tak by neměl být problém, no. Ačkoliv pokud nejsem... Ježmara. Pokud nebudeme hledaní, tak jako oni by ti strašně na nás ani nemě utočí, takže snadno. Jak je to, jo, to bude tamhle, tak. Držím šupku na... Jako... Dobrý, díky. Tak. Chvilku jsem říkal, že by se mohl aj chytit nahoře. To se evidentně nekoná. Musíte se přiblížit k cíli. Možná to, že jsou tak pomalý. A co dělám? Já jsem si tam jen šel pro leták. Já jsem je ztratil. Já jsem vyloženě ztratil. Já už mám posledního, protože oni jsou zatraceně pomalý. To si děláte srandu, ne? Prosím tě, ty hlavně přežij, jo. Zkus chvilku držet krok. A bude to fajn, bude to myslím, že je fajn. Stačí, když tady vylezeš na ten barák. Tady jsem, jo, mobis. Andiamo. Tak, zbyla poslední, já už doufám, že to bude v pohodě, ale jako, to je jak hlídat děcka prostě, jako ve chvíli, kdy se vám nejdu, jak je ztratíte. Sledoval jsem, jak jsi chtěl. Doufám, že máš radost. Tam jsou dole kurtizány, ne, že bych je chtěl najímat, ale tak člověk nikdy neví, kdyby si chtěl odfrknout, že? Tam je dokonce jenom jeden. Zas! A jo, ale vy jste teď je obchůzku, co? Žmara! Uhýbat umíš, a na králíka neumíš, co? Tak pojď. Já jsem je nezabil. Oni za mnou nedokázali jít, jako to je celý jasné. Asi půjdu po zemi na to kašu. Kašu na to. Jako nejsem tak moc hledajený, aby byli agresivní ty strážní a ono stačí, když jakoby za mnou poběží. Jako chvilku se říkal, že by to bylo taktičtější, líst prostě po střechách. Ale vzhledem k tomu, že ajíčka jsou takový, jaký jsou. Parchantění. Neschopní, tak bude lepší ještě vyloženě. Job for you. What sort of job? Meet me near the docks and I'll explain. Molto bene. Poznáte, kdo doku najdeme, jestli mi budeš dávat taky podobný mise, tak ty si radši nech pro sebe. Tak, já tam mám ta misi rovnou tady. Tady mám vraždu na objednávku, to je jasný.
Jo, to je další stránka Korexu. Jestli je to nějaká krypta, do které by mohl vlíst. A možná tady někde bude, ale já to tady mám ještě celý objevený. Takže možná, že jo. A nic, vlezu si sem, když jsme tady, jak skočíme tady do tohle z toho. Ano, budíku, ano. Chápeš to velice správně. V téhle hráli nemůžeš hledat logiku, ale. Už dost na tom, že když jsi hledaný, tak straneš pár letáků, je to v pohodě, takže. Ježišmarja, tak a ty... Počkej, pojď sem. S tebou se vypořádám hodně rychle. Jej, já nesmím zabíjet občany. Já jsem podíval jenom pouze do vody. Climbing a bit of scaffolding is all well and good. But let's see how you do out in the open. On top of that tower then? For a new frau not you. Já budu líst na věž? Páni, to jsem ještě nikdy nedělal. Zase zmínil podnebí, já mám to 4 minuty, jo, tak to potom jo. Uvidíme, jak moc Ezio. Tak moment, to chce najít nějaký spot, ale... Tady by to šlo. Tak, vyskoč, prosím. Uvidíme, jak moc Ezio teďka bude jakoby fungovat. Dobře, nefunguje. Tady jsou nějaký praskony, protože by to možná šlo. Jako je samozřejmě, že teďka to mám questem, takže on tady ten barák bude trošičku obtížnější než jako klasická věž. Ale ne zase tolik. Vzhledem k tomu, že máme ten nový skill na to vyskočení, tak jako celkem pohodě. Tak, jo, to říká Gessingo, no, to je zrovna ta věž, na kterou mám vylíst. Tak, to by mělo být v pohodě. Prvě 5 minut, to určitě. Dostaňte se do spodní části věže. Jako fakt, hero? To je opravdu? Co? Looks like you've learned all I have to teach you. I'll let Antonio know of your progress. Finish your other tasks. We're almost there. Ale jo, celkem jako pěkná slečna, to se musí nechat. Tak. Co já teda tady můžu ještě udělat? Co mám tady další? A ke kováři nepotřebuju, tady mám teda tu misi v těch dokách. Zde bych si tam mohl skočit pro Codex, to bych rozhodně mohl. A rovnou tam vylézt na věžičku, no. Tak jo, jdeme na to. Není to tak daleko, takže když tam doběhnu, jako... Mám to za chvilku sfoknutý. Možná bych se měl pomale vracet zase zpátky a vylepšit si město. A ono přece já ty peníze zase rychle utratím za nějaké to vybavení. Ono je lepší, když čas od času tam skočím a fakt si to město vylepším, protože přece jenom potom vynáší víc a já nakonec ty prachy si můžu vybírat. Mám 21 tisíc. Tak, kde to máme ten kore? Jo, samozřejmě. Jako kdyby to šlo nějak jako obejít nebo tak. Já se chci dostat jenom dovnitř! Tohle se mi líbí, oni než se dostanou pořádně do toho, nebo ta hra pochopí, že jsem v tom bojovém módu. Tak. V podstatě můžu těma nožičkama taky možná. Tím nožem vyloženě tady můžu poborat úplně všechny. To je výborné, jak to se mi líbí.
No a truhlice už je dokonce plná, takže tam bych se mohl, možná mohl vydat co nejdříve. Fyzicky akcelerovaný stolek. Z toho mám radost, mám velkou radost. Tak, tady si vylezu tu věž. Ne, ne, to vždycky, to je právě to, no, mám ten, než ta hra pochopí vlastně, že jakoby na mě mají začít útočit, nebo já nevím, prostě. Prostě skript se nepustí tak brzo a ono je mezi tím, mezi časem můžu vykuchat všechny. Podobnou věž už jsem někde viděl. Tak. No já bych si teda mohl vrátit, mám teda těch 21 tisíc, což teda není moc, ale vzhledem k tomu, že mám ještě v trulici 12 tisíc, tak jako možná nějakých 23 litrů, když už. Jo, nemůžu počítat to jedno. Chtěl jsem říct víc, 30 tisíc, přes 30 tisíc, tak samozřejmě si za to můžeme vyupgradit. Aspoň něco málo, samozřejmě se potom zase vrátím. Takže se dělám, jestli není náhodou někde. No, tady je rychlý cestování, no to mám radost, takže já se vrátím. Tak já stejně, já jsem to říkal, já nebudu Assassin's Creed 2 rád jakoby naplno, že bych to dohrál úplně na 100%. To rozhodně ne, protože to bychom tam byli hodně dlouho, ale říkám, projedu si to tak nějak jako v klidu. Nebudu zase na to jak spíchat, ale zase, že bych tady vyloženě nic nedělal, to se mi jaký nechce. Vyloženě takový ten zlatý střed, kdy prostě uděláme to, co nevíc, uděláme si vedlejší mise. A samozřejmě pokusím se vylepšit, co nejvíc to bude to město. A pak se uvidí, samozřejmě furt mě ještě čeká Brotherhood a Relevations, takže... A se k tomu taky někdy dostaneme, že jo? Tak, výborně. Jop, já se tady vlastně nemůžu, je? Vrátit jakoby... Ano, přijmout. Já se nemůžu vlastně, já se musím vlastně vyložit lodičkou zpátky. To je to co? Jo, kápi nefunguje. Tak, já se potřebuji dostat z města, ale... A z města se dostává, pokud by se mě... Moment, co? Proč jsem furt v Benátkách? Já jsem odjel z Benátek do Benátek? What the heck? Borče! Ty jsi mě podved! Jo! Ahoj, ty bože. Vlastně tím rychlým cestováním se tam dostanu taky, že? To máš pravdu, tak sorač, tak to pardon. Tak nějak jsem si myslel, že to je jenom v rámci toho města. To nevadí, se vrátíme, času máme dost. Za stovku! Já jsem zapomněl, už vím, proč jsem to nechtěl použít. Oni vykrádají tím, no, oni prostě, to jsou zloději. Mně se to vlastně takhle nelíbí, víš, protože přece jenom taky rychle necestuje, že? Taky nedojdeš k šipečkám, najednou jsi někde jinde. Všechno chce svůj čas, taky musí autobusem, lodí, letadlem.
Teleporty bohužel ještě nevynalezli. Ale doufám, že to nebude trvat dlouho. Tak. Já bych si rád vybral tady tu truhlici, prosím. Salute, Claudia. You here to look at the book? Jo, takže tady vlastně máme tu Landstone. Já už... A presto, Ezio. Ta anime se letí nám být celkem otravná, tak. Buongiorno. Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list? Tak, dáme sem kováře, kolik stojí 12 000. Tak dáme kováře. A preso? A preso je co? Tak. Banka vždycky. A hrajete veškerý strategický, nebo nějaký strategický hry, tak vždycky jako první. Renovovat nebo postavit banku, to je většinou vždycky hlavní příjem. Tak, ještě tady dáme krejčí, jo? Za 2000 a něco malo si tady nechám. A prso, tak to nevím, vele. Na 22 000, počkej, tak kolik? Salute, Claudia. You here to look at the book? Tak za 20 minut si vydělám 5325. Dobrá, to by šlo. Truhlici můžu mít okolik maximum. Vybrat peníze, já vím, že tam žádné nemám. A kapacita truhlice je furt těch 21... Jo, vlastně 21 tisíc. Předtím tam bylo mý, předtím bylo nějaký 12. Dobrá už, tak jo. A presto. A presto, Ezio. Tak vykradnu možná taky, ale každá budovatelská strategie, ve chvíli, když se budovatelské strategie, tak vždycky pokud je tam banka, tak je to hlavní příjem prostě. Nebo v civilizaci je to vždycky obchodní stanice. Tak, ty pro mě nic nového být nebudeš, co? O, tohle vypadá dobře. Kolik? Že bych si koupil novou zbraň? Já jsem od... sakra. Ale palcátem bych si ani bojovat nechtěl, ale tohle nevypadá špatně. Jo, do toho půjdu. To je horší, tak. Jasně. No každopádně máme jako hodinku, takže já bych to tady utnul. A mezi náma už mě za dnešek fakt dochází trošku las, takže asi tak. Já doufám, že se vám tenhle stream líbil. Říkám, pokud tam bylo nějaký zasekávání, tak já si to pokusím do příště vyřešit. A snad se mi to povede, případně nevím. No musím to vyřešit, no to je jako jediné, co mě zbývá. Takže asi tak. A uvidíme teda... Co bude zítra, jestli budu Sheltered, nebo až v sobotu, to se uvidí, každopádně pro vás samozřejmě na YouTube uvidíme. Samozřejmě budeme pokračovat a možná nahodím nějaký nový video, samozřejmě z draftu možná taky. Tak jo, do skecání, díky, že jste přišli, případně můžete mrknout na můj YouTube kanál, pokud tam nemáte ještě odběr, můžete udělat odběr, like, koment, cokoliv potěší a u dalšího streamu případně videa, čau.